Když to všichni umí tak skákat a já to neumím! Jak ses to naučil? Nauč mě to, prosím! Musíš tam za mistrem! Kluci, který z vás je ten mistr? Kdo z vás je mistr? Ne, ještě tamhle vzadu! Ty jsi ten mistr? Ano, to jsem já. Naučíš mě parkour? Chceš se naučit skákat? Ano. V tom pádě musíš splnit seznam triků tady z toho seznamu. Jakmile to splníš, tak teprve potom tě můžu trénovat. Platí? Koukej, Karle, teď máme první trik se seznamu a to je drop, neboli skok z výšky na zem. Mm-hmm. Normálně to jenom skočíš, protože když děláme parkour, tak skáčíme z výšek. Mm-hmm. Tak ukážu ti, jak se to dělá. Tak co, Karle, pojď. Mami, pomoc, maminko, to je moc vysoký. Pojď, to dáš. Ova, to co bylo? Byl to zobí? Na trojku. Tak, Karle, tady máme další trik. Wall run. To znamená, že musíš vyběhnout na zeď. Já ti to ukážu, jak si to dělá. Pojď. Tak jdu na to. Pojď to dá. Je to jednoduchý, to jenom vyskočíš. Pojď. Tolik mi zbývá sem tam. Tak, Karle, když ti nešlo se skočit dolů ani vylez nahoru, tak tady v rovince máme překážku, musíš ji přeskočit saltem. Počkat, saltem ne, to jí to nedá. Saltem ne? Ne? Skočíš to normálně tu hander, dívej, já ti to ukážu, jak se to dělá. Tak sleduj, je to jednoduché, jenom přeskočíš tady. No! Oh, to dáš, ne? Oh, jo! Tak pojď! Ach jo, nic mu nejde. No to jako pito ten Karel. Vstávej, na takový případ mám ESO v rukávu. Aj ty nemáš rukáv. Uklidni se, rukáv sice nemám, ale pojedem do Jump Arena. 2 hours later. Hurá, jsme v Jump Parku. Tak jsme v Jump Parku Letňany, to znamená, že budeme se učit akrobaci. Fakt? Ano, skočíš front flip, ukážu, jak se to dělá, dívej. Ale ty, jako začátečník, skočíš do jamy. Uhni, já to dám jak nic. Karlo! Pojď do ruku, já ti pomůžu. Dívej, mám super sílu. Jak jsi to udělal? Vova, já chci na tu velkou trampolínu tam. Ale to je pro mastery, to tam nemůžeš ještě, jak musíš to ještě trénovat. To je pro bossy jako já. Vova, ale já se ještě neviděl skákat, takže se předveď. No tak sleduj. Oh bože! Oh můj bože! Spokojený? Mistře, já už nebudu pochybovat. Co je za další trik? No, tak další trik bude parkourová dráha. To úplně jednoduchý, to dáš to. Žeš tahle od Z, se odrazíš. Co to má? A, co ne? To je? Nějaká houska? No, takže žádné housky tady nebudou. Tak, mě ty to ukážu, jak se to dělá? Protože... Ne, nemusíš, já to zvládnu sám. Ale určitě jsem to věděl.
Popová, co bude dál za trik? Já nevím, já už jsem s tebe zoufal. Popová, já... tam je tohle, koukej, já jsem na to master. Pojďme, jdeme. Já už nevím, co s ním mám dělat. Já nechápu, jako co to je, proč mu to nejde? To je taky nechápu, kámo, ale s tebou to šlo úplně rychle, ale mu to nějak nejde, já už nevím, co mám dělat. Přesně, zkus mu dát svůj mart, třeba to pomůže. To je dobrý nápad, proč mi to nenapadlo dřív? Ještě, že mám na ramek skills. Karle, pojď sem. Karle! Já mám nápad! Dívej, co mám. Co to je? 100% skill? Proč mi to nedal hned ten náramek? Protože musíš se naučit bez náramku nejdřív. Takže ho mám sundat a i trénovat. Ano. Ne! Hej! Pojď sem! Počkej! Vrát mi ten náramek! Pojď, budeme trénovat normálně, bez náramku. Ne. Já potřebuji taky ten náramek. Lidi, utekl jsem Bohovi s jeho kouzelným náramkem. Kdybyste chtěli být taky tak naskvělený. 100% skill, Bova, skills shop tady. Skillsshop.cz, nakupujte. A on už si sem nešel žebřík a už jsme se vědí. Čau. To není fér, já tady trénuju 6 let a jemu dá nějaký blbej náramek a hned to umí. To není fér. Co tady říkáš, něco? Hej, Bova, nemáš ještě nějaký náramek v záloze? Prosím. Rámky, všichni chtějí nejenom na rámky, tady máš na rámek. Díky. Já už nevím, co s vámi mám dělat, všichni chtějí na rámky. Jo. Kde se koupí náramek? Skillsshop.cz. Přesně tak.